Ještě v loni byl Valdemoso považován za specialistu na malá moravská závodiště. Na konci sezóny však vyhrál čtvrtou kvalifikaci na Velkou Pardubickou a začalo se s ním počítat. Jenže v samotné Velké upadu už na taxisu. Letos se zdá ještě v lepší kondici. Před měsícem bylo jeho kvalifikační vítězství suverénní a lehké. Otázkou zůstává, jak silná byla tehdy konkurence. Valdemoso jako první, Carlos Bát na druhé místě, Sixtín jako třetí. Souboj o vítězství mezi Valdemosem a Carlos Bátem, tak to je překvapivé. Carlos Bát nakonec útočí ze druhého místa, ale vítězství získává Valdemoso. Valdemoso první, Carlos Bát druhý, Sixtín třetí. Na čtvrté místě Grilias, na páté pozici Lacrec. Po Váňovi je druhým nejzkušenějším jezdcem letošního ročníku. Ve 40 letech na něj čeká 17. Velká Pardubická. Jediné vítězství v nejslavnějším dosahu získal před 4 lety s Lisnou Sixtín. Letos vyhrál dvě kvalifikace a je v čele průběžného pořadí překážkového šampionátu jezdců. Valdemosovi se v loni nepovedl velký taxisův příkop. Jeho trenér Jiří Ulci určitě nejenom celý rok ten video záznam přehrával několikrát a chtěl se i poučit třeba z toho, jak to udělat tak, aby to dnes dobře dopadlo. No, já jsem si to za stolikrát nepřehrával, já jsem si to pustil pouze asi jednou, dvakrát bezprostředně po dostihu a teďka, jak jsem se díval na nějaký záznam České televize, který běžel na špičce z loňského roku, tak jsem se na to podíval, viděl jsem tam jednu chybu, kterou neudělal ani koník schválně, ani jockey schválně, že trošičku seděl koní, který šel vedle něho, usedl a odrazil se o trošičku dřív a tam možná ta chybička byla, ale jinak jsme se s tím hlavu nelávali, protože stejně taxis mu doma stavět nebudeme. On prostě doma skáče jako hodně ležerně a taxis se skáče jednou za rok a uvidíme. Je Valdemoso složitá povaha? Ne, je to absolutně jednoduchý půl. Radost trénovat. V poslední kvalifikaci jsme viděli i drobné chybičky na steeplechase skocích, což ostatně přiznal i Dušan Andrés, jako by se mu nelíbily ty nové steeplechase skoky, moc je respektoval. Chyboval na těchto skocích už v první kvalifikaci a na podobné překážce prohrál Velkou Albertovskou, že se dostal dopředu a tam si myslím, že je ta chyba, že prostě na ty klasické skoky v té poslední fázi toho dostihu Valdemoso nemůže jít zepředu, musí trošku za koníkem být schovaný a potom on tolik nechybuje, kež by se až tak daleko dostal, potom už by to bylo v klidu. Kde se vy budete dívat na dostih? Vím, že emoce vás nenechají příliš stát na místě, na tribuně to asi nebude. Ne, tak to já jsem nervózní před dostihem, ale v okamžiku, kdy je odstartováno, prostě mám své místo a tam to prostě sledovat budu a snad tam ty holky s tím transparentem Valdemoso je náš vítěz, mají pravdu. My vám k tomu věříme samozřejmě pěsti, hodně štěstí, pane Ule.